Rád bych vám představil geniální univerzální grilovací zařízení, neboli Gugris, což je zařízení, které velice dobře připraví jakoukoliv cestou maso, zeleninu, ovoce, buchty, pizzu, zkrátka, co si budete přát. Zde vidíte Gugris v základním provedení. Těleso Gugrisu je složeno ze svařované ocelové konstrukce, z ocelového plechu, ve spodní části topeniště opatřené dvířky, což je litinový odlitek, vybavený regulací přívodu vzduchu, který mě reguluje množství vzduchu a tím pádem intenzitu hoření. Topeniště je bez roštu, což stýká velkou výhodu v tom, že je malá spotřeba dřeva, dřevo hoří pomalu a dobře se reguluje intenzita jeho spalování, což je zejména důležité při funkci uzení, což tuto funkci Gugris poskytuje. Gugris je vybaven teploměrem, který nám skýtá informaci o vnitřní teplotě a je důležitý hlavně při funkci uzení masa, abychom věděli, jestli udíme studeným kouřem nebo teplým kouřem. Vnitřek prostoru přípravy potravin je v základní provenienci vybaven mřížkou, která mě slouží jako bezpečnostní při pádu masa nebo podobně. Dále mě může sloužit jako mřížka pro kontaktní grilování. Dále zde je takzvaný rozrážecí plech plamené, který je vyndavatelný. Funkce tohoto plechu je ta, že zabraňuje průniku plamenů do pracovního prostoru. Dále ho můžu naplnit vodou, to znamená, veškeré úkapy mě kapají do vody a nedochází k nežádoucím odparům. Místo vody můžu použít i písek nebo jemný štěrk. Ve vnitřním prostoru Gugrisu v základní provenienci jsou též dřevěné závěsné prvky, na které můžu zavěsit klobásy, maso a tak podobně. Zde zatopím, potom kouř mě jde do prostoru Gugrisu a de facto hlavně využívám uzení. Uzení může být studené i teplé. K tomu mě slouží regulace na dvířkách, jak jsem ji řekl, a dále regulace na komínku, kde mám komínkovou klapku a reguluji si množství kouře. Takže toto je základní provedení geniálního univerzálního zařízení Gugris. Geniální univerzální grilovací zařízení Gugris je grilovací stavebnice. Toto zařízení umožňuje několik variant přípravy masa i konfigurace grilovacího zařízení. Dovolte mi, abych vám tu stavebnici předvedl. Začnu prodlužovacím komínkem, který slouží k tomu, aby obsluha Gugrisu nebyla v prostoru kouře. To znamená, takto jednoduše se nastaví komínek, kouř jde mimo dosah obličeje, to znamená, i když se mění vítr, tak mi to nevadí. Další zařízení, které zcela mění funkčnost Gugrisu, je tato kamenná deska, uložená v loži. Předvedu její instalaci a vysvětlím její funkčnost. To znamená, vyndávám mřížku a vyndám rozrážecí plech. A do prostoru udírny sunu tento kámen. Který je v železném loži. Nyní jsem uzavřel prostor přípravy masa. Kouř z topeniště mě nejde do prostoru přípravy masa, ale jde mě bokem, dvojitou stěnou do komínu a de facto jsem vytvořil troubu.
Teplo misává přes kamennou desku a z obou boků. Příprava masa pak může probíhat v tomto prostoru pečením, grilováním, případně i vařením, anebo přímo na kamenné desce. Další součástí stavebnice Gugris, kterou si lze vybrat, je grill, rotační grill, který se dodává ve dvou proveniencích. Základní částí grillu je grilovací šasí, které použiju uvnitř grilovacího prostoru. Do grilovacího šasí můžu vložit buď grill jednoduchý, pro přípravu například jednoho kuřete, případně grill planetový. Grill planetový protože potravina mě vykonává planetový pohyb. Otáčí se okolo osy grilovací a ještě se otáčí kolem vlastní osy, to znamená jako planetka okolo sluníčka. Pohyb grillu, buď jednoduchého, nebo tohoto planetového, vykonává elektromotorek na elektriku, který nasadím na grilovací hřídelku, zaaretuji, zapojím do přívodu elektrické energie a grill se mi začíná otáčet. Dalším doplňkem jsou tyto jehly na špízy, případně na šašlik, které mohu nasadit na planetový grill místo těchto jehel. Záměnou, místo abych tady dělal kuřata, ryby a tak dále, dělám, jak jsem už řekl, ryby, nebo šašlik, nebo špízy. Dalším přídavným zařízením je podstavec, to je toto, který vykonává prakticky 3 funkce. První funkce je taková, že mám Gugris v ergonomickém prostoru, abych se nemusel ohýbat. Druhá funkce je taková, že zde mám zásobník na dřevo. A třetí funkce je odkládací, kdy na této desce si můžu odkládat kámen, grill, případně nějaké talíře a tak podobně. Geniální univerzální grilovací zařízení Gugris má samozřejmě zajištěnou i mobilitu, abychom zařízení mohli uklidit do garáže, pod přístřešek a tak dále. Předvedu. Součástí zařízení jsou takováto mobilní kolečka, která jednoduchým způsobem naimplementuju na Gugris. A Gugris je připraven k převezení na libovolné místo. Geniální univerzální grilovací zařízení Gugris v maximální sestavě vypadá takto. To znamená stojan, zajišťující ergonomickou výšku, zásobník na dřevo, odkládací plocha, na něm zrovna teďka je planetový grill, kolečka pro zajištění mobility, prodlužovací komínek pro pohodu bez kouře a další stavebnicové prvky jsou uvnitř. Rozrážecí plech máme uvnitř, ten není vidět. Zde máme kamennou desku, zde máme kovovou mřížku, závěsné prvky dřevěné, jednoduchý grill, špízové jehly, elektrický motorek a v neposlední řadě též nerezová mřížka pro kontaktní grilování. Toto je celá sestava
Gugris, geniálního univerzálního grilovacího zařízení.